Člověčitě! Tak a máme odstartováno závod třeťákyněk a už se nám to tady hrne přes mostek Cyklo Star Pirelli, stejná týmová stáj jako náš úspěšný trojnásobný olympiánik Honza Škarnice. Tak a 21 holčiček se tady sype přes látu do terénu. Tak zatím naši předjezdci to mají, vypadá. Jelinko, hezky jedeš, pojď. Hezky šlapej, jo, šlapej. A šlapej, pojď. Místě a vypadá to, že je stíhá, čili tam vůbec není rozhodnuto o vítězce ještě. Tato první trojička se malinko odpoutala a je tady další dvojička, která relativně v pohodě. By měli mít zajištěnou velkou bednu, ale na šestém místě se za nima dotahuje další závodnice, takže čtvrté, páté místo jede Andriana Sandělkou a Mariana jim dýchá na záda skoro, když trošku přišlápne do pedálu, tak ještě zapojuje velké pódium. A tady v dresu pravděpodobně předloňského mistra regionu, aspoň vidíte, jak vypadá dres, o který se tady hraje. Teď tam projíždějí do dalšího kola další závodnice Simona, Nela, Týna. Marion projela před nimi, Kristýna, Anička, druhá Anička. A v neposlední řadě i Roušová Aneta už je i v dalším kole a na čtvrtém místě celkového pořadí jede Anděla Maříková. Hrdličková Adriana na pátém místě do posledního kola. Na šestém místě Mariana Holanová. Tak máme v cíli vítězku Chlubnová Ela a je vidět, že Emma Semerádová ještě chce potrénovat a dává asi druhý, nebo třetí kolo, čtvrtý kolo. Další do dalšího kola zatím. Já vím.